Takže zdravíte lidi, dneska se podíváme na miniklávesnici, takže jdeme na to. Takže klávesnička je tady. Vypadá moc pěkně. Vypadá až luxusně, jakoby ten plast je moc pěkný. Takový příjemný na dotek. Je to takový divný zvuk, ale příjemný na dotek. Je v tom takový dost jako cit, prostě cítím jakoby přesně tu klávesu. Takže to je dobrý. Bohužel teda na klávesnici je podsvícení, ale jako nefunguje dokonale. Takhle zvýšit to jde, ale jako aby se změnilo podsvícení, to nejde vůbec nic. Nevím, čím to je. Ale budiš, jako posvícení člověk nepotřebuje. Takže jo, jako já jsem spokojený, za těch 400 padají, každému doporučím.